Dnes jsme se sešli na Den české státnosti, aby jsme tady vylezli necelou desítku komínů s tím, že budeme i mávat českými vlajkami, abychom tento slavnostní den oslavili a zároveň napomohli při zápisu Žatce na seznam listu UNESCO. Lesci byli členové Svazu českých komínářů, kteří se na ty jednotlivé komíny de facto rozprostřeli. Cílem akce bylo obsadit co nejvíc komínů, mávat vlajkama, udělat z toho nějakým způsobem kvalitní fotodokumentaci. Komínáři mávali vlajkama, cílem bylo i obsadit doopravdy co nejvíc těch komínů. A my, komínáři, této akci, kdy je obsazeno nejvíc komínů v jednom čase, říkáme makabrozní glogarizace. A těchto glogarizací za historii svazu byly pouze dvě, přičemž ta jedna byla celorepubliková, to znamená, nebyli jsme na jednom místě nebo v jednom městě, takže toto je pro Svaz českých komínářů historická a unikátní událost.